ke každému máte vztah. Přesně tak. Proč jo? Nemáte. Takže přímo naproti pódiu, až třeba půjdete poslouchat. Paní se brání, zuby nechtěla, ale mě neuteče, protože tady má zákazníky. Jsem kousíček od těch hrničků naproti pódiu a je tady vlastně dílnička pro děti. Co si tady všechno můžou vyrobit? Dobrý den. Dobrý den. Mohou si vyrobit náramek z perličkových korálek, anebo tady si nalepit na dřevíčka nějakou kočičku, sovu, medvídka. Shadows disappeared, the animals inside came out to play. Thank you.